Když mi bylo 6 let, bydleli jsme uprostřed řady 3 velmi podobných domů. Pamatuju si, že ten náš byl fialový, ten nalevo modrý a ten napravo žlutý. Nedávno jsem si koupil jeden z těch velkých nafukovacích míčů z Walmartu a neměl jsem nikoho, kdo by si se mnou hrál, tak jsem si s ním hrál na dvorku sám. Jednoho dne po škole jsem míč omylem odpálil na stranu žlutého domu za plot. Chtěl jsem se zeptat mámy, co mám dělat, ale jedno dítě na druhé straně mi ho odpálilo zpátky. Stala se z toho každodenní záležitost a já jsem si s ním prostě házel míč tam a zpátky, dokud mě to prostě neomrzelo. Kluk mi neodpovídal na žádné otázky, takže jsem předpokládal, že se jen stydí. Jednou jsem ho tam odpálil a on mi ho nevrátil, tak jsem se zeptal mámy, jestli můžu přelézt plot a dojít si pro něj. Nikdy se mnou nebyla venku, takže si vždycky myslel, že si hraju sám. Dům jsme dostali jen proto, že se máma kamarádila s majitelem domu a domy byly nedávno postavené. Řekla mi, že tam nikdy nikdo nebydlel, že se to pořád snaží prodat. Nedlouho potom jsme se přestěhovali, ale dodnes netuším, kdo mi ten míč vracel.